Právě teď už velmi aktuálně nabízíme briefing po jednání ministra zahraničí Jana Lipavského s jeho ukrajinským protějškem Dmytro Kulebou. A také za to, že jsi promluvil před všemi českými velvyslanci. Díky práci našich velvyslanců poskytuje Česko-Ukrajině diplomatickou pomoc po celém světě a já bych je chtěl ujistit, že v tom budeme i nadále pokračovat. A chtěl bych také při této příležitosti poděkovat ukrajinské armádě a ukrajinské společnosti za ten bezpečnostní štít, který svým statečným odporem proti ruským okupantům poskytují i nám. Odvaha vašeho národa zasluhuje hluboký respekt. Zároveň bych rád vyjádřil vděčnost všem českým občanům, českým firmám, veřejným institucím za tu vlnu solidarity a podpory, kterou jsme my všichni za Česko dohromady poskytli. My jsme dneska s panem ministrem Kulebou měli také bilaterální jednání, probrali jsme aktuální vývoj situace na Ukrajině, hovořili jsme o mezinárodních diplomatických jednáních, o možném mírovém ukončení ruské agrese proti Ukrajině. Já jsem pana ministra ujistil, že naše všestranná podpora Ukrajiny bude pokračovat, dokud Ukrajina nezvítězí. Mírovému řešení lze dospět pouze s účastí Ukrajiny a podle jejich pravidel. Česko podporuje ukrajinský 10-bodový mírový plán a my jsme také nabídli pomoc v jeho naplňování. Byli jsme vybráni jako spolupředsedové první skupiny, která se věnuje jaderné a radiační bezpečnosti. Chtěl bych říct, že není možné dělat jakékoliv ústupky znamenající porušení mezinárodního práva, není možné vyměnit mír za jakoukoliv část právoplatného území Ukrajiny. A jedinou naší obranou před ruským imperialismem je aktivní podpora Ukrajiny a podpora jejího přijetí do NATO a Evropské unie. Protože platí, že Rusko si na silnější nedovoluje. Já bych chtěl tedy říct, že Ukrajina má naši plnou podporu při zahájení vstupních jednání do Evropské unie. Předpokladem samozřejmě je, že Ukrajina splní nezbytné podmínky a provede potřebné reformy. Během jednání jsme se dneska také dotkli událostí, které nás čekají tento podzim. V Praze 24. října se uskuteční druhý parlamentní summit Mezinárodní krymské platformy. Ten připravuje Český parlament společně s ukrajinským. A akci bude hostit paní předsedkyně poslanecké sněmovny Markéta Pekarová Adamová. Stejně tak ministerstvo zahraničních věcí podporuje významnou mezinárodní konferenci Fórum pro Ukrajinu, která se bude v Praze konat v říjnu v rámci Fóra 2000. A já bych chtěl říct, že i touto cestou, těmito akcemi chce Česko ukázat, že zůstáváme velkým a spolehlivým partnerem a podporovatelem Ukrajiny na mezinárodní scéně. Vážený pane ministře, milý Dmytro, ještě jednou ti děkuji za dnešní návštěvu a za produktivní jednání. Sláva Ukrajině. Herojem sláva. Děkuji, Jane. Děkuji za tvá slova i za to pozvání. Bylo mi velkou ctí mluvit před všemi velvyslanci zde v Praze. Je pro mě ctí také našim lidem předat tvá slova i našim vojákům. Během posledního roku a půl ukrajinsko-české vztahy se staly velmi dynamické, intenzivní a naplněné spoustou obsahu. Máme skvělé komunikační kanály na všech úrovních. Parlamentární, občanská společnost, vojenská, vládní, diplomatická, ekonomická. Velmi si ceníme skutečnosti, že Česká republika se rozhodla vytvořit zvláštní vztahy s vnitropetrovským regionem v Ukrajině s ohledem právě na obnovu tohoto regionu. Budeme velmi rádi, když české společnosti přijedou na Ukrajinu a budou se podílet na obnově mé země. Mluvili jsme o budoucnosti, ale také jsme hovořili o dnešních potřebách a problémech. Mluvili jsme hodně o spolupráci v
oblasti bezpečnosti. Také jsem pozval českou vládu a české zbrojařské společnosti, aby se účastnili fóra bezpečnostního průmyslu, které se bude poprvé konat na Ukrajině tento podzim. Vaše společnosti mohou přijet na Ukrajinu, uzavřít nová partnerství, rozšířit svoji výrobu, zvýšit své zisky, ale především mohou posílit také bezpečnost České republiky. Samozřejmě jsme mluvili o NATO a o Evropské unii. Zmínil jsem, že ačkoliv summit ve Vilniusu není tak daleko před námi, již teď musíme mluvit o splnění washingtonského summitu. A to vše ve světle nadcházejících schůzek na nejrůznějších úrovní v NATO. Musíme každým dnem pracovat na tom, abychom mohli přijít s konkrétními hmatatelnými výsledky Washingtonu. A ceníme si výsledku českého předsednictví Evropské unii v loňském roce. Byl to obrovský milník. A děkujeme České republice za proaktivní a konsolidační roli v rámci Evropské unie. Máme před námi nový cíl, což je otevření, zahájení přístupových rozhovorů. K tomuto zahájení by mělo dojít koncem tohoto roku. A samozřejmě role České republiky je naprosto nepostradatelná. Mluvili jsme také o širším dosahu Ukrajiny a české diplomacie, konkrétně v Africe. Vidíme tam velký potenciál. Mohli bychom spojit své síly na africkém kontinentu, abychom roztříštili pozici Ruska v tomto regionu. Doufám, že jsem nic neopomenul. Doufám, že mi že jsem na nic nezapomněl, ale pokud ano, tak to doplním během dotazů médií. Já jsem dnes ráno mluvil k velvyslancům zde v České republice a začal jsem jedním jasným poselstvím. Děkuji české vládě, českému prezidentovi, českému parlamentu a především ale děkuji občanům České republiky za to, že stojí při Ukrajině, při Evropě v těchto těžkých časech. Vše dotazy, prosím, v češtině nebo v anglickém jazyce. První i rozhlas. Dobrý den, Anna Urbanová, Český rozhlas. Já bych ten dotaz směřovala na pana ministra Kulebu. Česko má už více než rok neobsazené místo ukrajinského velvyslance a vy jste nyní tady dnes v Černínském paláci mluvil k českým velvyslancům. Já bych se vás ráda zeptala, jestli jste přivezl do Prahy jméno nového ukrajinského velvyslance v Česku. Děkuji. Přivezl jsem dohodu vlády Ukrajiny týkající se jmenování nového českého velvyslance na Ukrajině, takže to jsem přivezl. Poslouchejte, je to velmi jednoduché. Rotace je princip, na kterém je založena diplomacie. Pan Primnic byl skvělým velvyslancem zde v České republice, ale zkrátka jeho doba úřadu skončila. V současné době je náměstkem ministra, takže ještě povýšil a věřte mi nebo ne, od té doby hledáme toho nejsilnějšího kandidáta, který by byl opravdu dokonalý pro ten post v České republice. Již jsme prošli několik jmen, ale žádné z těchto jmen nevyhovovalo plně této misi, protože náš vztah je tak prvotřídní, vaše země tak důležité pro nás. A já jsem říkal Janovi, my jsme již v konečné fázi výběrového procesu, máme již určitý, řekněme, výběr několika málo kandidátů a konečné rozhodnutí učiní prezident a po svém návratu z Prahy s ním budu mít schůzku a budu s ním o této skutečnosti mluvit. Ale budete mít velvyslance a ne jakéhokoliv toho nejlepšího, takže prosím, buďte ještě chvilku trpěliví.
Czech Television. Dobrý den, David Mřejovský, Česká televize. Pane ministře, já bych navázal, jestli by pro českou stranu, jste za ní hovořil o tom, že ta spolupráce je opravdu velice bohatá a do budoucna se bude ještě rozrůstat. Jestli by pomohlo, kdyby ten ukrajinský velvyslanec přijel do Prahy co nejdříve z vašeho pohledu. A potom bych se vás rád zeptal, vy jste zmínil několik záležitostí ohledně té budoucí spolupráce, jestli byste mohl být konkrétnější třeba u té české role, u toho 10-bodového mírového plánu. Děkuji. Určitě. Samozřejmě mi otázku zastoupení Ukrajiny na úrovni velvyslance v Praze, v Česku opakovaně zvedáme. Na druhou stranu je potřeba respektovat jaksi suverenitu rozhodování ukrajinské strany v této věci. To znamená, nelze jít nad rámec toho, že to v přátelských rozhovorech pravidelně zmiňujeme. Co se týče konkrétních příkladů, tak vlastně že Česko bude spolupředsedat té první skupině, která se bude věnovat jaderné a radiační bezpečnosti, je přímým výsledkem těch jednání v Saudské Arábii v Džebě, kde byla naše delegace vedená panem náměstkem Marianem. My jsme tam projevili zájem o tom se na tom podílet a v tuto chvíli se ta práce teprve rozeběhne. Jsme na samém začátku, ale já bych chtěl říct, že Česko má výborné předpoklady pro to, aby jsme tuto činnost vykonávali. Prvním z těch předpokladů je, že když se podíváte celosvětově, tak není zase tolik zemí, které mají jadernou energii, mají know-how v jaderné energetice. Máme úřady, které se tomu věnují, školství, logicky i náš státní aparát, ministerstvo zahraničních věcí se tomu může věnovat a můžeme být relevantním aktérem a jsme a tohle toho potvrzením. Také si jenom dovolím zmínit, že vlastně je to český diplomat, který nyní ve Vídni předsedá radě guvernérů MAE, pan velvyslanec Ivo Šrámek, to znamená, my jsme v této agendě dlouhodobě a systematicky aktivní. Děkuji. Nyní další dotaz. Radio Free Europe, Radio Liberty. Radio Česká, Radio Evropa. Já mám otázku pro pana Kulebu. Vy jste zde, abyste také pomohl připravit zasedání druhé parlamentárního summitu Krymské platformy. Já bych se chtěl zeptat, spousta politických vězňů je ve vězení na Krymu a jakou má tedy Ukrajina páku a mezinárodní komunita, aby osvobodila tyto vězně. A co se týče 15. září, tak bude expirovat a embargo na obilí několika evropských zemí. A mě by zajímalo, proč je Ukrajina proti tomuto embargo a jaké má Kyjev páky na to, aby vyřešil toto embargo na dovoz obilí. Děkuji. Co se týče otázky civilních zajatců, včetně těch, co jste zmiňoval, je pro nás obrovskou bolestí, nás obrovsky bolí, protože každým dnem pracujeme na tom, abychom našli způsob, jak osvobodit tyto občany. Je to něco jiného než zajatci války, než váleční zajatci, které můžete vyměnit. Ale občanští nebo civilní zajatci, tam je to mnohem složitější to vyjednávání. A já pevně věřím, že mezinárodní komunita nemá účinné nástroje, aby řešila tu otázku civilních zajatců. A já jsem tuto problematiku zmínil již několikrát, zmínil jsem to také před valným shromážděním OSN a i nadále budeme hledat způsob, jak osvobodit tyto občanské nebo civilní zajatce co nejdříve. Věřím, že parlamentní summit Krymské platformy je skvělou příležitostí pro politiky a zástupce parlamentů nejrůznějších zemí, aby se spojili a společně kreativně přemýšleli nad tím, jakým způsobem bychom mohli k tomuto cíli přispět veřejnou diplomací a politikou, abychom nalezli způsob, jak tyto osoby osvobodit. V těchto konkrétních případech si myslím, že zapojení třetích stran, například nějaká stínová diplomacie s Ruskem, je velmi důležitá, protože pro Ukrajinu je nejdůležitější osud jejich občanů.